No, takže ahoj, já vás vítám u mýho dalšího videa. Já jsem San a dneska to je z Minecraftu. Je to nová série, je to Crafter. Momentálně jsem tady úplně sám, je to server. Náš. A docela dobrý spawn. Tady máme rovnou ovce, že jo. Na postel, chcípni. No, potom tady nějaký lak. No, máme tady dost věcí, zrovna jsme se dobře vygenerovali. Chtěl bych být tam na tom. OK? Já budu bydlet hned na spawnu. Mě napadlo, že to... Protože jsme zrovna v džungli a džungle je dobrá. No? To nějak nestíhám komentovat, nebo to, ale... To je asi... Můžu jsem starý, nebo nevím. Ne, starý nejsem, ok. No, tohle nebude single player, je to server, do kterého se ale připojit nemůžete. Jenom mý přátelé, který tam pozvu. A může to být maximálně 8 lidí. Ale co je tady nejlepší? Jinak je to úplně, jakože úplná vanila. Ale nejlepší, víte, co je tady nejlepší? Je tu 1.16. No to může být docela zajímavé. Já už jsem teda popravdě 1.16 hrál. Viděl jsem to na Mineru, třeba. Sice tam, ok, tam jsem ji nehrál. Kdybych jsem tam hrál, tak by z toho bylo okamžitě video. Marvex vydal video, máte u něj odběr, ale to není důležitý mít u něj. Hlavně musíte mít u mě odběr. No. Ono to moc není dobrý tady, protože já se asi tady zacpávám. No a... Ale rozrůstáme se zatím dobře, ne? Už nejde to. No. To neuznáváte. Já vás vidím. Dejte ten like. Dejte ten like. Já vás vidím. No. Samozřejmě. Nezapomeňte dát odběr, like. Zaškrtněte si zvoneček, ať vám ode mě neunikne žádný nový video. A... No, dobrý. Já se asi tady udělám žebříky. Že si to udělám takhle. To by se mohlo vyjít, ne? Vyjde to? No tak, prosím, až to vyjde, já se nechci prosit dolů. No. Úplně nevím, jestli to vyjde, ale snad jo, asi jo. No, když to bylo trochu chvilka tiché, tak já to asi střihnu, než to tady udělám nahoru. Ano? Takže, čau. Že asi k vám nedostanou mobové. Což je jako docela výhodný. Když to... No tak zase střih. Čau.
No tak konec střihu tady, hele, mě to tam nevyšlo na jednu, ale když to tak, místo toho, abych to tady nějak celý vymýšlel znova, tak udělám jenom toto. A je to docela pěkný. Potom, že jo. Jo, tak přesně tohle jsem nechtěl. Ten trapdoor jsem tam dal, že potom tam budou doly. Ano? Ty jo, už. Docela dlouho natáčíme, už 10 minut, ale že jo, tady byly minimálně dva střihy. Můžete mi vysvětlit, proč to tady zmizelo? Můžete mi... Ne... Ale... Jo, já když budu jít nahoře, bude se mi to rozpadat. Tak to úplně dobrý není, ne? Zase bych to natáhnul nějak na nějakých 16-17 minut. Nějak tak. Minimálně dva střehy jste viděli, to už jsem říkal. No, já bych propojil cestu takhle. Tudy sem, no, potom tam a prostě bych propojoval takhle. Ty, jak se to jmenuje? Stromy, tak. Jsem si nemohl vzpomenout. Tak jdeme natěžit trošku kámen. Tohle už se smívá. Jo, já budu v podzemí, takže to může být v pohodě. No. Ale v pohodě není to, že tu je tma. Jinak ano, se chystáme na ten minifilm. Tohle, my tady asi nic nevidíte, co? To zkusím se... Co? To je pro mě nějaký propracování, ne? Už několik střehů to bylo. Já vím, vy tu asi nic nevidíte, ale... no. Raz, dva, tři, raz, dva, a potom hlavně raz, dva, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak. Tam je creeper. No, to bylo teď trošku. No, ale je to pěkné tady. Tady máme toto. Tady si můžu vzít toto a udělat toto. Takže máme nějaký základy hotový. Když ho budem nahoře, to už jsem říkal. Doufám, že se mi to tady nebude rozpadat, protože to já nerad. Tohle, co bych mohl spálit, aby se toto...